Ahoj, zdravím vás na Small Group. Dnešní kázání mělo název Solí a světlem. Mluvila jsem o tom, že sůl je klíčová pro život. Pro život lidský a pro život všech organismů, jak živočichů, tak rostlin. Bez soli prostě není život. Je jedinečná. A Ježíš prohlásil, že jeho učedníci jsou solí země a světlem světa. Učedník, když jsem se dívala na popis učedníka a učednictví, tak je spousta popisů a jeden z popisů, který jsem našla a mně se líbil, je, že učedník je člověk, který učinil pokání, to znamená obrátil se od nějakou vnitřní proměnu, obrátil se od svých hříchů směrem k Bohu, věří Bohu za svoji spásu a záchranu, usiluje o následování Ježíše Krista celým svým životem a zároveň učí ostatní dělat totéž. A tihle lidé jsou solí a světlem. Není to o tom, že jednou budou nebo že se musí snažit, ale že jsou. Takže my můžeme být solí, můžeme solit tím, že dáváme život tomuhle světu. Lidé kolem nás mají spoustu pocitů viny a mají dost kritiky a spoustu problémů a nepotřebují ještě od nás. Takže můžeš být solí tím, že povzbudíš lidi, že jim dáš svým postojem, svojí láskou, svými slovy život, ochutíme jejich život, naši rodinu, small group, svoji práci nebo ve škole můžeme ochutit a zlepšit jejich život. Ale o soli jsem tady mluvila hodně a já bych tady mluvila ráda teďka pro vás, bych vám řekla poselství o světle. My jsme tuhletu sérii převzali z ICF Zurich a tohle kázání měl Leo Bigger. A on tam připodobňuje různé typy křesťanů k různým typům osvětlení. Takže já bych ráda tady zmínila tyhle typy, protože to je docela zajímavý a zábavný. Takže jeden z typů křesťanů, protože jsme různé typy, jsme zaměřeni na různé věci, máme různý temperament, máme různá obdarování, tak on zmiňuje, že prvním typem jsou lidé, kteří jsou jako baterka. Jsou to lidé, kteří jsou velmi silní, soustředění, skoro vás bolí oči, když jsou někde poblíž. Když někam přijdou, tak jako by se všechno rozzářilo. Prostě nikdy se vám nestane, že byste si jich nevšimli. Takovýmhle typem je třeba maminka mého manžela, Benedikta, moje tchýně, Elizabeth Benedikta Aka. A je to paní, která je pastorem, nebo založila 4 křesťanské sbory. Prostě když se modlí, tak lidé jsou uzdravení, ona prorokuje a tak dále a vede vlastně jeden sbor a pomáhá těm dalším 3 pastorům. A když poprvé ji Benedikt přivezl z letiště a otevřela jsem ty dveře, tak jsem si říkala, aha, tak babička nepřijela, přijela manželova sestra. To prostě byla paní, která působila v těch 65, tak mladistvě, plná síly, plná života, opravdu to byla naše babička. Když mě obejmula, tak to prostě bylo obětí, prostě vřelosti, lásky. Když se modlí, tak prostě lidi jsou uzdravení. Ona je prorok, takže vám prorokuje do života. Ona věděla všechno, kdy budeme mít děti a že jsme přišli o miminko a že budeme mít syna a všechno. A jenom ten její úsměv, když si představíte úsměv Benedikta, tak si ho ještě vynásobte 3x. A to byl prostě úsměv mojí tchyně. A je to člověk, když ona někam stoupí, tak je to prostě bomba. Prostě všechno se rozzáří. Vlastně ona je jedna z nejznámějších kazatelek v té zemi a chodí dokonce se s ní radit lidé z vlády. Tak tohle to jsou ty baterkové typy. Takže to je ten první typ křesťanů a osvětlení, o kterém mluvil Leo. Dalším typem je, že někteří lidé, většina lidí, jsou jako lednice. Jsou to velmi milí, příjemní lidé. A když se k ním přiblížíte a poznáte je blíž, oni otevřou ty dveře a vy zjistíte, že uvnitř té ledničky je světlo a spousta skvělých věcí. Takže můžete tam najít Ježíše.
ale je to hluboko a abyste tam to světlo našli, tak musíte je obejmout, poznat je a trochu se tak vtlačit do jeho života, do jejich života. Dalším typem jsou lidé, kteří jsou jako vánoční stromek. Vánoční stromek má svůj čas. 10 měsíců je ve sklepě nebo někde, prostě roste někde v lese, ale potom na 2 měsíce, kdy jsou Vánoce a předvánoční čas, tak prostě svítí a září a osvětlují celý dům, je to prostě nádhera, nebo osvětlují Staromák nebo Vatikán a lidé i ze zahraničí tam jdou a jdou se na ní dívat. To jsou lidé, kteří neprožívají nějaké, nebo nejsou tak známí a neosvětlují třeba dlouhou dobu, ale potom, když přijdou, tak přinášejí světlo, přinesou úžasný průlom ve tvém životě, když ti slouží a tak dále. Když přinesou někomu světlo jako dárek jednou za čas a pak dlouho nic. A potom je další typ osvětlení. A možná si říkáš, já jsem spíš jako lunapark. V lunaparku se světlo zapíná a vypíná, zapíná a vypíná. Přes den a přes prostě večer jsou tady tam hudba, svítí, je to skvělý, je to úžasný a v noci se to vypne. A možná si říkáš, já jsem jako lunapark, protože moje cesta s Ježíšem není tak přímá. Někdy jsem s Ježíšem zapnutý, někdy vypnutý. Ale chci tě pozbudit, že pořád jsi světlo pro tenhle svět a Ježíš tě neopustí a osvětluješ cestu dalším lidem. A poslední příkladem, o kterém mluvil Leo, je, že je posledním typem je běžná lampa. Ale běžná lampa neznamená obyčejná. Jsi člověk, který miluje Ježíše, miluješ Boží slovo, máš vášeň pro svoji rodinu a říkáš, Ježíši, tady jsem. Já bych tě chtěla pozbudit, ať jsi jakýmkoliv typem světla, tak jsi světlem a jsi solí pro tenhle svět. A já mám tady 2 otázky a 1 nabídku pro vaši small group. První otázkou je, když popřemýšlíš, jaký typ světla a osvětlení z té nabídky, kterou Leo Bigger z ICF Zurich vlastně ukazuje, jakým typ světla seš ty? A jakým typem světla jsou třeba tvoji přátelé nebo lidi na small group v ICF? A můžeš přemýšlet o tom, jakým způsobem seš požehnáním pro ostatní lidi, nebo jak ostatní, jakým způsobem oni žehnají tobě a osvětlují a přináší světlo ve tvém životě. Tohle jsou 2 otázky a nabídka. Ježíš je to hlavní světlo, který žije v nás. On je tím, který skrze nás solí ostatní lidi a tenhle svět k životu. Ale nejdřív, abychom my mohli takhle sloužit ostatním lidem a být pro ně tím, čím máme být, tak je důležité, abychom my přijali od Ježíše a od Boha to, co potřebujeme. Takže já bych vás ráda povzbudila v tom, abyste si dali nějaký čas, každý sám chvíli, a předali Bohu svoje starosti, svoje problémy, požádali ho o průlom nebo o naplnění potřeb, o odpovědi na otázky, cokoliv, kdo potřebuje. Abyste potom to, co přijmete od Ježíše, vy sami mohli i předávat dalším lidem. Takže já vám přeju příjemný zbytek small group a těším se na vás zase v neděli.